Budeme pokračovat prezentací doktorky Jitky Jelinkové, která je vedoucí právního odboru České inspekce životního prostředí. Ta prezentace původně měla být úvodní, protože v legislativě došlo k řadě změn a my jsme chtěli vlastně nějak teda tady tu problematiku osvěžit hned na začátku, ale asi nevadí, když se nám dostane i na konec. Tak já předávám slovo, prosím. Já děkuji. Uh, tak... Uh... Zaznělo tady toho už mnoho na téma odborné, věcně odborné. Z dozorové praxe inspekce mluvil můj kolega. No a teď tedy na závěr se vracíme k rekapitulaci vývoje právní úpravy. Samozřejmě není možné v tom časovém rozsahu, a asi by to ani nebylo vzhledem ke skladbě vaší účelné, jít do nějakých podrobností té právní úpravy pro pracovníky orgánu ochrany přírody mám podrobné semináře. Pokusím se teda říct něco, aby to bylo přínosem pro toho, kdo příliš se o to právo nezajímá, ale i pro toho, kdo je specialista, pracovník orgánu ochrany přírody, tak upozornění na vývoj kolem těch nejžavějších novinek. Mé základní... Moto je, že ta právní úprava je stále relativně kvalitní. To, co je problém, je její nekvalitní používání, neboli, jak my právníci říkáme, aplikace. Opravdu se budu snažit schrnovat ty stabilní principy právní úpravy velmi stručně. Ona je nerozsáhlá co do počtu paragrafů, ale právě vzhledem k tomu nevhodnému používání se k tomu rozvinula samozřejmě judikatura, různé výklady. No, obecná ochrana veškerých dřevin rostoucích mimo les, tři Základní paragrafy Zákona o ochraně přírody a krajiny. Pak jsou tady další ustanovení, jak všichni víte, o zvýšené ochraně památných stromů, dřevin, které jsou zvláště chráněnými rostlinami. No a dále k ochraně. Dřevin rostoucích mimo les jsou využitelné ty různé další ochranné režimy zákona, jako je krajinný ráz, významné krajiné prvky, zvláště chráněné druhy. Takže třeba, jak tady zmiňoval i můj kolega Chotěbor, pokácením takového stromořadí je nepochybně narušen krajinný ráz. Celkem významné změny té právní úpravy ochrany dřevin rostoucích mimo les v zákoně samotném, nastaly k 1.12.2009. To byla ta takzvaná alejová novela zákona o ochraně přírody a krajiny, kde právě ty masivní ataky na silniční stromořadí, které, kterým se inspekce snažila bránit a v určitém rozsahu bránila, když se to dověděla včas, v sezóně 2006-2007 tuším, tak vedli bylo tenkrát... Na dlouhou dobu, asi naposled, příznivé společensko-politické klima k tomu, aby se ta právní úprava v tomto ohledu zpřísnila. Čili alejová novela se tomu říkalo proto, že kácení silničních dřevin a svezly se s tím dřeviny u železničních drah se z volnějšího režimu tzv kácení na pouhé oznámení, dostali do klasického režimu kácení pouze na základě pravomocného povolení. Zároveň ale s tímhletím posílením právní ochrany silničních dřevin a dřevin u železničních drah došlo i k úlitbě, k oslabení té právní ochrany tím, že takzvané podměrečné dřeviny, což bylo v té době do 80 cm obvodu, měřenou výšce 130 cm nad zemí, tak nově mohly volně kácet nejenom fyzické osoby na pozemcích, které vlastně naužívali, ale i všichni další, tedy právnické osoby, fyzické osoby podnikající, což byla dosti velká liberalizace. A vlastně od tohohle toho, od té změny zákona k 1.12.2009 se odpíchly práce na novém prováděcím předpisu. No a tato nešťastná nová prováděcí vyhláška Oni se ještě zmíním, tak nabyla účinnosti až k 15. červenci letošního roku. A jak všichni zasvěcení vědí, tak teda je to docela velké neštěstí. Byť má i nějaké pozitivní, pozitivní přínosy. No, ale než se dostanu k té vyhlášce. Tak velmi stručně k těm dobrým principům právní úpravy. To samozřejmě nemůže nějaká vyhláška Chalupova změnit a zničit. Ke změně zákona přeci jenom tak snadno nedochází. Takže určitě správné principy: všechny dřeviny chráněny před poškozováním a ničením, i ovocné, i náletové to jsou takové ty mýty, že nikoli princip ochrany, druhý princip péče, péče o dřeviny je povinností vlastníků a třetí princip, na tom je ta naše ochrana tradičně postavena, že kácet se pouze na základě pravomocného povolení, které se vydává ve správním řízení s možností účasti občanských združení. Mimochodem, Takové základní poselství je, chtějí-li lidé nějak chránit stromy, nechci založí občanské združení a jsou bdělí. Je to sice smutné říkat, a já naprosto uznávám, že občani mají spoustu jiné práce a že selhávající státní zprávu by nahrazovat neměli, ale to asi víme většina z nás v praxe, že to tak je. Tím nechci... Kritizovat ty dobré orgány ochrany přírody, které jsou si vědomi svého poslání chránit ty veřejné zájmy, v tomto případě na ochraně dřevin. Ale bohužel inspekce se setkává především s těmi špatnými orgány ochrany přírody. A pak téměř jedinou pojistkou jsou občané, kteří využijí té možnosti jako občanské združení být účastníky řízení o povolení kácení. Je důležité, že zákon říká, že povolení ke kácení lze vydat ze závažných důvodů po vyhodnocení funkčního a estetického významu dřevin. Čili už v tom je vyjádřen ten veřejný zájem na ochraně dřevin. Je-li právní úprava stále poměrně kvalitní, tak jaké jsou příčiny té nedostatečné účinnosti práva v ochraně dřevin? A to si tedy myslím, nejenom ze zkušeností inspekce, ale čistě lidských, že nám stromy z našich měst, obcí, krajiny ubývají a ubývat by neměly. Jeden z nich, který, když se s tím někdo setká poprvé, tak se tomu diví, jak je možné, že může třeba starosta vystupovat v dvojjediné roli. Zároveň žadatele o povolení ke kácení dřevin na obecním pozemku a zároveň vystupovat jako ten, kdo si to povoluje, čili jako oprávněná úřední osoba obecního úřadu té obce. Ale i tam, kde to není propojeno v osobě jednoho a tého starosty, tak sama skutečnost, že orgán té samé obce povoluje obci jako žadateli kácení dřevin, samozřejmě tady o nějaké nestranosti asi, uh, asi lze mít velmi důvodné pochybnosti. Čili to je ten takzvaný kompetenční uh, problém a problém spojitého modelu veřejné zprávy. Nebudu více rozebírat. Uh, Úleva z povolovacího principu režim kácení na pouhé předchozí oznámení. V tomto režimu byly právě silniční dřeviny před 1.12.2009. Já se o něm ještě zmíním. Ten by mohl fungovat, kdyby byly orgány ochrany přírody dokonalé a bdělé, protože je tam možnost do 15 dnů to oznámené kácení pozastavit, omezit nebo zakázat. Pokud odporuje požadavkům na ochranu dřevin. Ovšem, takové úřady nebývají. Zatímco každý tak nějak ví, že když se podá žádost, tak se musí úřadovat, vést se správní řízení, vydat rozhodnutí. Tak když dojde oznámení, pokud nedělá orgán nic, po 15 dnech vznikne ze zákona právo kácet. Tak to je režim. Kácení na pouhé předchozí oznámení, navíc tedy bez možnosti uložit náhradní výsadbu. Ale ani sám o sobě ten režim správního řízení o žádosti o povolení kácení samozřejmě není zárukou toho, že nedojde k nedůvodnému ničení dřevin. Cílem inspekce její dozorové činnosti určitě není naučit úřady formálně dokonale úřadovat. A to třeba nějak úřady městských částí pražských rozhodně relativně umějí, či větší úřady, ale, ale ten obsah, ten smysl, že povolení má být vydáno ze závažných důvodů po vyhodnocení funkčního estetického významu dřevin, to tam kdy chybí. Abych nezdržovala, nebudu zabíhat do dalších podrobností, teď to, co jsem nastínila, ještě jednou připomenu. První princip tradiční té právní úpravy, ochrana dřevin před poškozováním a ničením. Pojem poškozování a ničení dřevin byl nyní nově vymezen v paragrafu 2 té nové prováděcí vyhlášky k dřevinám, která nabyla účinnosti 15. července letošního roku. V zásadě ale se vychází z definice, která byla celá léta předtím. A doplňuje se to o případy, kdy zásah, který by jinak byl nedovolený, poškozující, třeba nějaký radikální ořez, nebude pod sankcí, pokud je prováděn ze tří důvodů, které tam ta vyhláška vymezuje. Určitě to v aplikační praxi vyvolá nějaké spory, jestli opravdu ten zásah byl proveden třeba za účelem, to je ten první a nejspornější důvod zachování nebo zlepšení některé z funkcí dřeviny, ale já sama nemám s tímhle ustanovení jako principiálně nějaký velký problém. Praktická poznámka, Nikdy nevydávat, pokud jste třeba starostou malé obce a musíte se potýkat s touto agendou. Zákon nezmocňuje žádný orgán ochrany přírody k tomu, aby vydával nějaké povolení, souhlas, stanovisko k ořezu dřevina a podobně. Čili rozhodnutí je o povolení kácení, ale k žádnému ořezu. To je prostě na odpovědnosti toho, kdo takový zásah plánuje, aby ho realizoval odborně a poškození dřeviny nedošlo. Povinnost vlastníka pečovat o dřeviny. Když se mluví o ní, tak většinou lidi zajímá ta rovina, když dřevina způsobí svým pádem škodu na majetku nebo, nedej bože, na životě zdraví čili ta občanskoprávní či trestně právní odpovědnost a přátelům stromů se vmetají do tváře takové jako, no, když ten strom spadne, tak inspekce nebude za nic odpovídat, združení nebude za nic odpovídat a pouze ten nebohý vlastník. Ono je to složitější, nechci to rozebírat. E, inspekce je orgánem ochrany přírody, čili mm, pro ní z hlediska té povinnosti vlastníka pečovat o dřeviny, je spíše zajímavá otázka, zda tuto povinnost lze vynutit, jak si ve prospěch dřevin, nástroji zákona o ochraně přírody a krajiny. Jsem právně přesvědčena, že ano, že lze ukládat pokuty, ale o ty asi nejde. Jde především o ta opatření k nápravě za poškození dřevin za nedbáním péče. Vím, že by potom i třeba odborná veřejnost volala, protože zvlášť u těch mladých výsadeb se následky špatné péče velmi jasně projevují. Ale v právní praxi, jak si se to nerealizuje nebo v praxi orgánů ochrany přírody, asi mají prostě závažnější práci než pouštět, pouštět se do této řekněme neprošlapané právní cesty ukládat vlastníku pokuty či především tedy nějaká opatření v podobě zvýšené péče od dřeviny, které předtím vlastně poškodil zanedbáním té náležité péče. Povolání kácení dřevin, ať už tvoří téma této konference, jsou aleje nebo ne, já jsem tady vychvalovala povolovací režim oproti oznamovacímu, byť ani ten povolovací, jak jsem zmiňovala, není zárukou, ale rozhodně je větší pravděpodobnost, zvlášť pokud se zapojí občané s tím občanským združením, že nedojde ke zbytečnému, zbytečnému pokácení dřevin, které by měly být zachovány. Zákon stanoví výjimky, kdy lze dřeviny kácet bez povolení, především tedy na to pouhé předchozí písemné oznámení. Do 1.12. se v tomto režimu kácela silniční stromořadí, nyní výslovně tam zbyla pouze údržba břehových porostů podle vodního zákona a ochranných pásem zařízení elektrizační a plinárenské soustavy podle energetického zákona. No a pak jsou tam ty kontroverzní důvody, pěstební a zdravotní. Tam, tam se e, zmíním o teď jednom. Aktuálně e, se znovu objevivším problému takový kostlivec ze skříně e, a sice, sice e, možná rodící se problém se snahou, Kácet stromořadí, třeba uliční, jako takzvanou obnovu porostů, tedy mimo správní řízení na pouhé předchozí oznámení. Čemuž tedy snad s Ministerstvem životního prostředí rázným metodickým zásahem zamezíme. Kromě kácení dřevin ze stanovených důvodů na to předchozí písemné oznámení, kde dělí orgán ochrany přírody může do 15 dnů pozastavit, mezi zakázat, druhá ta úleva, výjimka z povolovacího principu je kácení, a dřív jsem říkala podměrečných dřevin. Teď už to nikdy neřeknu, protože absurdita té nové vyhlášky. Lze nejlépe ji demonstrovat, když přesně ocitujeme zákon. Co říká zákon? Zákon říká, že Ministerstvo životního prostředí stanoví prováděcí vyhláškou velikost, po případě jinou charakteristiku dřevin, které lze kácet bez povolení. Jak asi všichni víme, pan ministr tehdejší si vzal za svůj politický cíl. Uh, ulevit ubohým soukromým vlastníkům. A uh, tak tedy bylo, bylo novou vyhláškou stanoveno, že lze bez povolení kácet dřeviny rostoucí v zahradách. Přičemž uh, ta vyhláška zavedla definici zahrady, tak jak asi to všichni známe pozemek u bytového domu nebo u rodinného domu v zastaveném území obce, který je stavebně oplocený a nepřístupný veřejnosti. Tak nepochybně to, že dřevina roste na nějakém pozemku, není charakteristikou té dřeviny, čili tady je rozpor vyhlášky se zákonným zmocněním. A za další definovat tu zahradu jako pozemek nějakých parametrů, bez ohledu na to, co reálně na tom pozemku je a co se běžně rozumí slovem zahrada, a co je také definováno v příloze katastrální vyhlášky. Tak absurditu toho teď vystihl jeden můj kolega, když jsou povoláváni k případům kdy na pozemku, který splňuje znaky zahrady podle té ministerské vyhlášky, ve skutečnosti není něco, co si asi představujeme pod zahradou, ale je to třeba vydlážděný dvorek, parkoviště pro vozy vlastníků toho bytového domu a tam zbývají dva nějaké kvalitní stromy, které tam kdysi nechali. Není to zahrada podle nemovitostí, není to zahrada podle toho, co jak si každý Čech, kterého maminka naučila česky, rozumí slovem zahrada, ale podle Chalupovy vyhlášky to je zahrada. Tak ten můj kolega pravil, když vyhláška definuje medvěda jako zvíře, které chodí po čtyřech nohách, tak ve chvíli, kdy se medvěd postaví na zadní, tak nebude medvěd. Zatímco liška a vlk jsou medvědi. Tohle je bohužel absurdita té nové vyhlášky, a co se bude dít? Je to, je to skutečně velmi smutné. Já tím nechci říct, že by nebyly možné nějaké rozumné úlevy. Však se také navrhovalo stanovit možnost kácet bez povolení ovocné dřeviny v zahradách. A pokud by ten záměr, já se nějak moc rozpovídávám, opravdu byl, jak se psalo v důvodové zprávě, umožnit tu průběžnou obnovu tedy těch ovocných dřevin, proti tomu by přeci nikdo nebyl. Takhle ale zahradou je něco, co ve skutečnosti vůbec zahradou není a když tam zbyla na nějakém parkovišti stále tá lípa nebo jiný hodnotný strom, tak nepožívá žádné právní ochrany, pokud by tam náhodou nebyl nějaký jiný ochranný režim. Okácení v krajní nouzi asi není potřeba se zmiňovat. V souvislosti s tématem této konference stromořadí, tak zmíním právě ten aktuální problém ohrožení. A sice snahu zneužít jeden judikát vyslovený v konkrétním kontextu stromořadí v památkově chráněném areálu kde si záměr té jednorázové obnovy byl schválen rozhodnutím orgánu státní památkové péče, zneužít tento judikát a říct, že podobně lze kácet stromořadí kdekoliv, uliční, silniční a podobně, mimo režim správního řízení o žádosti o kácení, jako tu tzv. obnovu porostu na pouhé předchozí oznámení. Tohle nesmíme připustit. Takže včera jsme se s Ministerstvem životního prostředí dohodli na tom, že snad by nějak tak v lednu mělo k tomu výjít metodické, metodické doporučení nebo výklad. Bylo by absurdní, když vyhláška nová, která jak si udělala tenhle problém se zahradami, tak na druhé straně se říkalo: No, ale posilujeme ochranu stromořadí. Ta nová vyhláška že zavedla definici stromořadí a také pojem zapojené porosty dřevin a metodické doporučení, které už k té nové vyhlášce vyšlo. Tak jasně řeklo, že ke kácení každé dřeviny ve stromořadí je potřeba povolení. A stabilní výklad Ministerstva životního prostředí je takový, že stromořadí se nepovažuje za porost. Vždyť to tak také odpovídá obecnému významu slova. Jakkoliv jsem právník, nejsem věcný odborník, ale myslím, že ani věcné odborníky by nenapadlo nazývat nějaké uliční stromořadí porostem. Tak bylo by opravdu absurdní, kdyby tím, že kdo si teď objevil tenhle ten rozsudek starý už rok a půl, tak mělo dojít k takhle naprosto zásadnímu oslabení právní ochrany stromořadí tím, že by se kácela bez možnosti účasti veřejnosti formou občanských združení jako účastníků řízení na pouhé oznámení jako takzvaná obnova porostů. Takže pokud tu náhodou někdo je třeba správcem veřejné zeleně a účastnil se školení, kde se tenhle ten judikát šíří a říká si, tak už nebudeme žádat o povolení ke kácení v uličních stromořadích a podobně dáme to na pouhé předchozí oznámení, tak to bych mu nedoporučovala, protože inspekce, pokud se o takovém kácení doví, tak tedy pevně věřím, byť jaksi nejsem ředitel inspekce, že tak jako před lety, tak i nyní bychom takovéto pokusy zastavili a vyžadovali k tomu kácení povolení. No, to jsou mé další poznámky proti tomu nesmyslu, že by se, že by se kácení stromořadí mělo realizovat mimo režim správního řízení, jako pouhá obnova porostů. Jaké další problémy by to přineslo? Ta přislíbená nová výsadba by se vůbec nemusela realizovat, nebylo by žádným způsobem to právně vynutitelné. Protože se blíží jedna hodina, pan Skalský kategoricky řekl, že jíst se musí, tak já už tady své stezky na to, jak špatně oznamovací režim funguje, jak orgány ochrany přírody, přestože by se měly tím oznámením odpovědně zabývat, tak nečiní. No a co dělá inspekce? k ochraně dřevin jako orgán dozorový, to už tady naznačoval můj kolega, prošetřuje zákonnost, podává podněty k přeskumu, pokud ještě stromy stojí a má důvodné podezření, že by to kácení bylo nezákonné, tak takové kácení v minulosti i pozastavila, omezila a některá stromořadí například, doufám, že stále stojí, v Ostravě porubě jsme tak zachránili. No a bylo tady, že vzhledem k tématu konference o alejích, už, už se tady mluvilo hodně o kácení dřevy na silničních pozemcích. Tam jsem několikrát připomínala, že k posílení právní ochrany z režimu oznamovacího do režimu povolovacího došlo novelou zákona k 1. 12. 2009. Ale nepochybuji o tom, že se budou snažit silničáři dostat zpátky kácení silničních dřevin, včetně teda stromořadí, do toho režimu oznamovacího. Takové pokusy už byly a budou, budou pokračovat. No, v nedávné době proběhla série jednání se zprávou železniční dopravní cesty a tato jednání naznačují silnou snahu kácet dřeviny u železnic bez povolení, asi je to už přestalo bavit, nějaké ty dva roky si vyžadovat povolení a někdy dokonce jim byla uložena náhradní sadba, tak, tak vynalézají různé právní triky, dávají si zpracovat rozbory, jakože vlastně ty dřeviny, u železnic vůbec nejsou dřevinami pod ochranou zákona 114. No a také zde už byl zmíněn vodní zákon a problematika dřevin na hrázích. Povinnost odstraňovat dřeviny z hrází se vztahuje na dřeviny náletové a tam je vyloučen zákon o ochraně přírody a krajiny s výjimkou vyjmenovaných režimů, uh, nejlépe pokud, pokud orgán ochrany přírody chce ty dřeviny chránit, tak jak si je výklad, že nejde o náletové dřeviny, nemyslím že účelový výklad, ale to u těch cených stromořadí na hrázích nepochybně o náletové dřeviny nejde. A paní kolegyně v zadní řadě tady zmínila, jestli inspekce něco dělá k tomu, aby se Pohnul ten problém, způsobený paragrafem 8. 58 celé zapísaného vodního zákona, kde je stanoven zákaz vysazovat dřeviny na ochranných hrázích s výjimkou míst tomu určených. Inspekce dělá. My jsme na ministerstvu se svými podněty, protože my nejsme tvůrci právní úpravy asi každý týden a řekla bych, že málo který orgán tak krvácí za dřeviny jako čišp a je proto náležitě nenáviděn. Takže zrovna včera, kromě toho, že jsme tam jednali na příslušných útvarech MŽP o tom, že je potřeba zasáhnout proti tomu, aby se kácení stromořadí dalo činit mimo, mimo režim správního řízení jako obnova porostu, tak jsme mluvili i o tomhle problému. No a cesty jsou, cesty jsou dvě. Buď bez změny vodního zákona se snažit o výklad že ten zákaz vysazovat dřeviny na ochranných rázích jaksi není tak absolutní, a sice opřít se o ta slova svým místom určených, no a nebo, a to už opravdu nemůže udělat Čišp, to už musí ministerstvo životního prostředí v jednání s ministerstvem zemědělství o změnu toho ústavního zákona, což ovšem tedy vzhledem k vzájemné síle těch resortů, zvlášť v posledních letech, tak bude asi pro ministerstvo životního prostředí velké sousto. Tak já se omlouvám za to, že jsem přetáhla, byť jsem řekla tak setinu toho, co jsem říct chtěla, tak pan Skalský to skoriguje. Tak dáme zase prostor pár dotazům, byť jsme přetáhli, ale myslím, že bylo škoda vás ochudit o možnost té diskuze, tak já předám slovo vám a pak půjdu k vám nahoru. Děkuji za přednášku. Jednu krátkou připomínku a potom jeden dotaz. Ta připomínka se týká uh, toho uh, vašeho, té vaší zmínky o, té, uh, o, tom systému, že si povolují orgány sami sobě. Jenom chci říct, že se nám jako občanskému združení v jednom významném případě podařilo úspěšně uplatnit námitku předpojatosti a dopadlo to dobře. Dávám to jako inspiraci. Eh, mě by to samozřejmě zajímaly podrobnosti. Byl to ten případ eh, starosty v dvojjediné roli nebo nikoli? Byl, byl to případ, že investor město eh, samo sobě mělo vydat povolení ke kácení a dopadlo to. Můžu vám to potom říct eh, Tak, to je samozřejmě dobře. Já jsem tady neříkala takové podrobnosti. Víme, že rozšířený senát nejvyššího správního soudu dal takový ten polovičatý závěr, že tam ta systémová podjatost, který je vždycky, by byli vyloučeni uh, úředníci uh, z rozhodování o žádosti vlastního města, že tam není, že je tam jenom riziko a tak jestli se vám podařilo to v konkrétním případě prorazit, tak to je velmi dobře. Bylo to ještě před tím závěrem toho nejvyššího správního soudu, ale uh, chci, uh, chtěl jsem se zeptat, případ, kdy uh, investor, kterému Správní orgán zabránil kácení stromu, vyřešil, vyřešil to tak, protože mu to překáželo ve výstavbě. Vyřešil to tak, že ten vzrostlý strom bez šance na přežití přesadil na jinou část svého pozemku, kde ten strom do půl roku samozřejmě zahynul. Lze se tomuhle nějak účinně bránit? No, teď nevím, jestli myslíte, že obrana sankcí za. Za zničení, to je obrana taková jaksi zpětně. No pokud to nikdo neví dopředu, tak se nedá zasáhnout nějakým zákazem. Ale vy myslíte, kdyby, kdyby třeba orgán ochrany přírody dopředu dostal podnět, že se tohle investor hodlá, chystá učinit. No, my jsme možná nějaké podobné případy v praxi měli. Pavle, jestli posloucháš, investor přesadil vzrostlý strom, asi svévolně s žádným orgánem ochrany přírody to nekonzultoval, strom následně jak se asi uhynul, tak kromě sankce potom ex post za poškození, zničení, Kdybychom. Já ti, já ti klidně dám mikrofon, já nevím, si no, Já už nechci moc povídat. Takové, takové případy jsme měli spíš ve fázi, že nám někdo dával podmět, že to přesazování samotné je poškozováním dřevin. To tak obecně za to samozřejmě neplatí přesazovat dřeviny, je možné. Dokonce se dneska technicky dají přesazovat dřeviny opravdu velké, dospělé, to určitě víte. A tady je ta otázka, pokud by to dopředu ten úřad věděl, tak může samozřejmě svým rozhodnutím stanovit podmínky pro výkon té činnosti, aby nedošlo k poškození. To by, to by samozřejmě šlo, kde by předepsal nějaký postup a dělo se to tak, já nevím, třeba v mém rodném Liberci se přesazoval velký strom, který měl ustoupit výstavbě obchodního centra. Jírovec to byl, dneska tam ten strom stojí a poměrně pěkně, pěkně prosperuje, takže je možné to Udělat a ten úřad sám dával podmínky, za kterých se to tedy provede. Takže tak toto to je možné. No a v případě, že to udělá a ten strom uhyne zjevně zjevně v důsledku té činnosti, tak je to škodlivá činnost, za kterou je možné uložit sankci a požadovat náhradu ve formě třeba náhradního opatření, dejme tomu, vysadit jiný strom. Tak děkujeme. Řekl to skvěle. Tak třetí dotaz, prosím. Dobrý den. Máme připravené tři, tři, projekty na obnovu alej podal silnic. Malinko jste mě teď vyděsila. Je možné potom, protože samozřejmě tam je také nějaké kácení, je možné, že pak nám čišpka nebo někdo zhatí to kácení a my nezrealizujeme projekt na obnovu výsadby. A druhý ještě jeden dotaz. Tady, zazněli, tady už to zaznělo, že zemědělci vysazené porosty nám, taky se nám stalo, že, že nám to vytáhnou přes noc. To znamená, teď, jak jste říkala, za to může vlastník pozemku. To znamená, že nám ještě hrozí sankce za poškození dřevin? Tak té Děkuji. druhé otázce jsem nerozuměla. Ta první s obnovou porostů, čili vy chcete kácet silniční stromořadí a následně tam vysazovat, a chcete to dělat bez povolení ke kácení. No, Čili na, to... na pouhé oznámení jako takzvanou obnovu porostu. No, předpokládám, jo? že když projekt dělala řada odborníků z řadu ekologů a tak, tak to je všechno v pořádku. A... Eh, no, tak... Inspekce jsem ve veškeré své praxi držela výkladových stanovisek Ministerstva životního prostředí, která vždycky byla, že pojem porost byl převzat z lesního práva. A nakácení dřevin rostoucích mimo les je e, aplikovatelný jen zcela výjimečně. No a poté, co v nové vyhlášce bylo definováno stromořadí, co k němu bylo vydáno, k nové vyhlášce metodické doporučení, že ke kácení ať už stromořadí jako celku nebo každé i podměrečné dřeviny, v něm je potřeba povolení, a co v návrhu metodické instrukce MŽP, se praví, že liniové uspořádání stromů, tedy stromořadí, se nepovažuje za porost, no tak vám nemůžu odpovědět nic jiného, než že je potřeba požádat o povolení ke kácení. A je-li to zdůvodněno, no tak budou-li shledány po vyhodnocení funkčního estetického významu dřevin závažné důvody, tak bude povoleno a bude uložena náhradní výsadba. To je Jo, ještě pro... k té výsadbě, kterou my hodláme, ještě náhradní výsadba? No, no, ne, tak to, co vy máte připraveno, že ano. vysadíte, tak pokud to bude shledáno tím po, povolujícím orgánem ochrany přírody jako přiměřená náhradní výsadba, tak uloží právě to. Děkuji. Prosím, a té druhé otázce jsem nerozuměla. Jak jste říkala? Vy jste tady říkala, že za poškozené dřeviny eh, zodpovídá vlastník pozemku. No, že se nestará o dřeviny, nebo že. Že. že... Po, vlastník dřevin, což je většinou vlastník pozemku, na kterém dřeviny rostou, taky máme případy, že od dřeviny na stavbě hráze a tam je to potom složitější, ale obvykle je vlastníkem dřevin, vlastník pozemku, na kterém rostou, a ten má povinnost od dřeviny pečovat. A, ale pokud, pokud e, vám je poškodí někdo jiný, tak samozřejmě za to odpovídá ten, kdo je poškodil. No pokud se vypatrat, To znamená, nebudeme zodpovědní za to, že vysadíme nějakou alej a následně nám někdo stromy přes noc vytáhá, zničí, postříká něčím. No tak samozřejmě předpokladem vyvozování jakékoliv odpovědnosti je, že máme ten odpovědný subjekt, který ten neoprávněný zásah provedl. Když neoprávněný zásah provedl neznámý pachatel, a nevím, z čeho bychom usuzovali, že to provedl právě vlastník pozemku, tak samozřejmě Dobře. ne. Jo? Tady to poškození, zanedbání péče, to je, to je protiklad právě těch aktivních zásahů, které ničí dřeviny. Jo? Tady vlastník poškodí tím, že nekoná tu péči, ke které byl povinen. Tady jsem vás nechtěla nějak jako zmást. Děkuji. Prosím. Tak děkuji taky. Bohužel teda opravdu už jsem dostal několik signálů, že musíme směřovat k tomu obědu, protože jinak nám zavřou menzu a to by nás potom určitě mrzelo, byť nás teď bude zase mrzet ukončení debaty, ale to si prostě nevybereme. Já bych tedy chtěl poděkovat paní doktorce Jelínkové za prezentaci. Budete asi mít možnost ještě položit nějaké dotazy při obědě. A mám několik organizačních ještě pro vás informací. Ta